Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonoš a vítejte u dalšího videa ze hry Minecraft a Hardcore Mode. Jo, v tomhletom, v téhle sérii prostě nesmím umřít, no, je to úplně jednoduchý. Snažím se prostě přežít Minecraftu co nejdýl. Budu craftit, budu stavět, budu bojovat, budu dělat všechny tyhle ty hrozně nudné věci, které vás hrozně baví. A z nějakého důvodu neslyším vůbec nic, protože jsem si vypnul sluchátka, protože jsem fakt šikovný. A já jsem vám v minulém díle řekl, že se půjdem kopnout do jeskyně a pak k lávovým vodopádům. A to taky splním, i když se mi do tohohle zákoutí vůbec nechce. Na druhou stranu to zase nevypadá zase tak velice. Možná to beru zpátky. Tak ne. Jako ten pocit, když prostě jo, půjdem to proskoumat, bude to úžasný, a pak přijdete, tu ve výsledku plný hovno. To už jsem říkal, že v téhletý mapě, no na téhle mapě není moc železa, když si to tak vemete. Moc jsem toho nenatěžil. A do prdele, já jsem si tě nevšiml, ty jsi nějaký naspeedovaný. Umři víc. Umři na meč. Ocelovej, parcha. Půjdu momentu, já se rozsvítím. Jednou rukou boju, druhou ještě rozsvítím, protože proč ne? Je tu někdo? Co tady je to takový? Já jsem nikdy takovouhle jeskyni nepotkal, že by to bylo takhle rozvětvený. A furt to vedlo jakože k... jakože na povrch. Tady je to takový divný. Nevím proč. A určitě by se to dal nějak využít. Tady je lávový vodo... Tamhle bydli? Možná? Asi? No, asi jo. Mám pocit, že se trošičku stmívá. Mám jen takový decentní pocit. A víte, co to znamená, když se trošku stmívá? Jo, stmívá se. Já mám problém nad tou lávou i jeskyně. Myslíte, že dobrý nápad se utábořit nad lávou uprostřed noci? Rozhodně ne, a proto to jdu udělat. Protože sranda musí být. Mimochodem, co jsem vám v minulém díle zapomněl říct? Pavouček! Doufám, že tady seš sám. Vypadá to, že ano. Pojď. Ty jsi nějaký hyperaktivní pavouček. Dobře. Víte, prostě jak fajíte malinký pavouček, co máte ráno na okně, no, tak tenhle ten má trošku víc. 2,5 metru, že by? Jo, láva. Tohle bude sranda. Jestli do mě někdo střelí, čímž nechci žádného kostlivce nabádat, aby to dělal, tak se asi vykoupu. No, a hádejte, jako, já nechci. Vypadá to zatím... Když řeknu bezpečně, tak teďka vybouchne, takže ne, budu asi říkat nic. Ano, vzal jsem si do druhé ruky louč, a protože jsem byl moc línej zmáčknout to druhý tlačítko, že nám ježi, že jo. To dává smysl. Strávit noc v dolech a těžit. Kdyby tady bylo železo místo toho uhlí, vůbec by mi to nevadilo. Ale tady těžit jenom uhlí, to se mi moc nechce. Přijde mi to jako... A zase slepá. Hergot, já vůbec nejdu to, co potřebuju. No. Jo, kde se tady vzal ten kobl? Je to kobl, že jo? Kde se to vzal kobl? Tady byla i voda? Že by? Protože ten se takhle normálně neobjeví. To je jako, že zalil láva vodu a stal se z toho kobl a takovéhle věci se tu prostě normálně dějou, že jo? To je úplně normální. Zapomněl jsem říct, že jsem chtěl udělat stream. Byste na to říkali, udělat stream z tohohle Minecraftu Hardcore? No, napište do komentářů, jestli chcete stream nebo ne. Ale jestli to bude jeden člověk, jo, udělej stream, tak... Jako nevím, jestli mě to zrovna přesvědčí. Umřeš? Neumřeš, no tak tam zůstaň. Kostlivec, tak s tebou bojovat nechci.
Slepice vyrovnaný, mají dobrý maskování na tom bílém. Ojíčka. Ale já bych měl jako jít už zpátky, protože já mám pocit, že jsem už hodně daleko od svý vesnice. A to není dobrý. Zase další úhlí. No to taky někam vede, nebo to je jenom průchod za tu horu? Jelikož nemám nic lepšího na práci, jak to půjdu... No, nepůjdu to asi. Da frčis, ty si mě všimnou. Ano, pavouk, ten je v pohodě. Jo, je to jenom průchod. A teď si mě všimne ten creeper a půjde za mnou. A já mu tady nebudu mít kam uhnout, takže odsaď pryč. No ahoj. Mám pocit, že jestli mi vybuchne do ksichtu, tak umřu. Na ránu prostě. A to člověku nedělá dobře od žaludku. Jako ne, jestli bych to chtěl tu sérii ukončit druhým dílem. To jsem ukončil tu druhou, tu první sérii. To nechci. Kudy zpátky? Tady je ta la... Počkej. Už jsem jak ty vesničani. Na to si dám rambu. Ty vole, nechci si to ještě rozmyslet. Očividně ne. Aha, koukám, že máš podporu. Díky. Jo, to, že nikdy nemineš, mě docela sere, jako. Aby mě to nestálo, že do prdele. Odkaď kdo? Do prdele! Já jsem se fakt měl někde zakopat, počkat do rána. Tak ty jsi schořel. Aha, to přidává tak málo. Ten po mně nejde. Tak se já zkusím být domů. Pokud ten směr je vůbec domů. Měl by být. Tady to někam vede to někam? Nevede. O. Do prčic. Hyperaktivní kostlivec. Zase, že jsou nějaký hrozně rychlý. Fuck you. Já umím běhat, víte? Jo, tamhle je doma. Vy mě nezajímáte. Ale já bych tebou zalezl do baráku, jako tady není zrovna dvakrát bezpečno, kdybys viděl, s čím jsem tam bojoval. Konečně safe house. Furt tady jsou ty tři retardi, který... Myslím, že právě umřel ten, co zůstal venku. To jsou tady ty tři retardi, který mi celou noc budou tady dělat. No. Já jsem si nevzal... Já nemám žádný dřevo. Kdyby se radši sehnal dřevo, ty idiota, ne. Umřu obklopený těma největšíma idiotama, co jsem mohl potkat. Tamhle je pes. Tyjo, já jsem měl zabít toho kostlice a měl jsem si ochočit psa. Ale tam ten hajzl byl tak naspeedovaný, že já mám pocit, že by mě ustřílel. A já to prostě riskovat nechci. Ten armor jako je dobrý, ale pořád jsem smrtelný. Takže jestli zase počkám do rána a budu pokračovat,
A asi si vypnu zvuky, když budu čekat, protože jinak je tady všechny pozabijem do jednoho. Že ano. Jo? Budete potichu? Dobře. Tak já to zatím střihnu a uvidíme. Jsem zpět. Nikdo nebude vidět, z čeho to je a já budu zase za idiota. Tak. Já jsem to skončil. Potřebuju dřevo. A sklidím jim asi další brambory. Z toho černého dřeva bych si potom mohl udělat krásnou podlahu. Kombinace s břízovým, který mám, dá se říct, nedaleko. Mám v sebe hlínu? Mám v sebe hlínu. Kdo s vámi? Jsem zpět. Sežeru bramboru, sežeru druhou bramboru, vemu hlínu. Vemu hlínu, jsem řekl. A vemu i druhou hlínu. Přemýšlím, jestli mám tyhle věci stříhat. Tenhle díl natáčím hned po tom prvním, takže... Jestli jste mi něco napsali, tak fuj, ale ještě to nevím. To se teprve dozvím, jestli to bude oblíbený, neoblíbený, jestli s tím budete mít problém, jestli se vám nelíbí ten styl, nebo že co to sakra je. Upřímně... OK. To tu je jak dlouho? Teď budu vypadat totálně nevzdělané a že to vůbec nehraju. A to bude tím, že to vůbec nehraju. Naposledy, když jsem to hrával, tak jsem hrál jenom v kreativu. A stavěl jsem si městečko. No, městečko. To už je pořádný... No, pořádný království. Takže jo. Už... To je zkažená brambora, viď? Takže jestli budete mít nějaký připomínky k tomuhle nebo i minulýmu videu, tak se je dozvím až za nějakou chvíli. Teďka ještě ne. To jsou brambory? Asi, no, tak. To jsou točení obilí. Na farmaření musí být, abych tady umřel hlady. A možná si tyhle ty farmičky, které jsou už tady jakože představěný, ještě rozšířím, ale tu zemi, tu cestu, tyhle baráky, ty budou potřebovat pořádný upgrade. Jako, tohle nehodlám mít ve svý vesnici, jako. Tohle se v podhradí prostě netrpí, jako, takovýhle... A možná tu budu mít v uvozovkách hosta, nebo spolupracovníka, i když no, pracovníka. Někoho, kdo mě bude nasírat, abych byl efektivnější. A asi ho budete znát, Shaggy ze Studio Damage. Pokud teda půjde, protože teďka máme spolu takovou poloviční neodsouhlasenou dohodu, že spolu budeme natáčet. Jestli já s ním nebo on se mnou, možná obojí. Jestli ho znáte, můžete se kouknout na jeho kanál. I když jestli znáte mě a ne jeho, tak ty vole, tak to se začínám červenat. Protože on má mnohem víc odběratelů než já, protože... No, a tři tečky. To je totiž zajímalo. Protože on natáčí jenom Minecraft. A nic jiného. Už bych mohl přestat mluvit jak totální retard. A mohl bych zase mluvit s tím svým normálním hlasem a mluvit o normálních věcech a netahat se v Studio Damage. To bylo ode mě zlý. To bylo ode mě zlý. A zasloužil si to. Protože on si stejně řekne, negativní reklama, taky reklama, že jo. To je prostě už takový to, že jo, nemáte čím se... Ano, jo, už o něm nebudu mluvit. Fuck you. Teď si tady hraju já. Teď královnou jsem já, ty vole.
Ten pocit, když o sobě řeknete, že jste králové, ještě se tomu zasměju. No, je to smutný. Hele, tebe si vemu, teď se mi budeš hodit. A tady jako voda, jako to chápu, jako voda je fajn. Pro mě úplně nepoužitelná tady na tom místě. Takže já si sem budu maximálně tak chodit pro písek. I když nevím, k čemu bych jako extrémně potřeboval písek, jako jasný okna, ale... Když odečtu okna, k čemu potřebuji písek, já asi k ničemu. Wow, tak tady probíhají vášnivý debaty. Už mám dost dřeva, už mám dost jídla. Takže bych si mohl trošičku zase dovybavit a jít zase těžit. Tohle bude hrozně záživný, tyhle moje videa, protože já furt budu jenom se něco těžit. A než já si něco postavím, no... A teďka to video všichni vypli a šli se koukat na někoho jiného. Nebojte, bude se stavět, nebojte, bude sranda. Ale musí mít dobrý zázemí, protože já nehodlám umřít na pád, nehodlám umřít na to, že mi dojde jídlo a nehodlám takovýhle debilní smrti. Jestli mám umřít, tak někde v boji, v pořádný aréně proti mraky zombíkům nebo creeperu nebo v endu. Do toho se taky možná jednou kouknem. Ale nehodlám umřít na takovouhle pitomost. Prostě ne. Já jsem válečník. Já chci v boji a ne takhle v blbě. A mám mraky semínek a já nevím, co s nimi. Pálit se nedaj, bohužel. To bych tady měl už tolik. Ah. Vidíte, souhlasí se mnou, mačkám jiný tlačítko, tyjo. Já si udělám... Si udělám tyčky. A z těch tyček si dámy, pánové, různý další varianty, co mě sledujou. Takhle ne. Moment. Já jsem idiot. Já vím, co jsem udělal špatně. Já vím moc. Jsi nějaký velký. Velký a černý. Kecám. Nědej. Nevím, proč mám takovýhle narážky, nevím, co bych říkal. Mám pro furt tendenci říkat takovýhle... A jak to říct slušně? mám tendenci říkat takovýhle zlý, nepěkná věc. Stala se mi taková zlá, nepěkná věc. Jestli víte, z čeho to je, napište do komentářů. Tohle potřebuju. Takhle přesně nepotřebuju, takhle a tak. No jistě! A neudělal jsem si branku. kolik pokusů potřebuješ na to, abys udělal bltovej plot? Takže když si uděláme farmičku. Tady už jsem jednu viděl, byli v ní vlci. Jo, vás tu mám. Já jsem si nevyrobil lopat. Ty, to je prostě ten pocit, když furt něco nemáte. Musíte si všechno vyrobit úplně od začátku. Nemáš lopatu, nemáš motičku, nemáš nic. Blbou motiku nemám. Z čeho si to vyrobím? Kameny. Vyrobím si dvě třeba. Vyrobím si kamennou motiku. Což ještě nemám, mám krumpář, mám železný krumpář. Vyrobím si kameny, protože já jsem šetrný k životnímu prostředí. Nevím, jaký kameny krumpář k životnímu prostředí šetrný. Na rozdíl od železného. Asi, že se nepálil. Já nevím, proč jsem to řekl. Prostě tak. On se zase smívá, že jo? A já nechci, aby se smívalo, já prostě nestíhám. Už mám dva díly a co se tam stalo? No zatím nic moc. Já potřebuju tu lopatku a sem si dám krávy. Jelikož jsem jich tu viděl dost a mám hodně obilí, tak bych mohl mít docela dost slušnou zásobu stejků. A nemyslím toho, vy víte. Co někdo zná. Mimochodem, vy si se ptáte, jaký já sleduju youtubery, nebo... Teď mě zase někdo ukamenuje za to, že jsem řekl youtubery. A fuck you, já si můžu říkat, co chci.
Za to, že říkám, ty bylotiny si můžu sám a já to nevyvracím, že říkám blbosti. A teď po mně jde zombie. A já jsem si to tady udělal tak... Hergot, tady je party! Já jsem si to tady udělal... Já myslím, že si mě nevšimne. On mě sní, co? On mě dožene. Fuck you. Fuck you. Fuck you. A proto nemám rád nic. Já jsem furt ještě ne... Já jsem potkal ovce? Teďka velký flashback. Potkal jsem ovce někde? Protože jestli jo, tak jsem si měl aspoň 3 vlny vzít. Protože zase budu muset čekat celou noc, než budu moct něco dělat, protože jakmile vystrčím hlavu odsaď, mám jenom jednu, hlavu odsaď, tak to schytám. A to nechci. Takže s ním. Tohle mi ubere životy, ne? Nebo jenom otráví? Ani jedno, výborně. To vlastně... Ty opečení brambory jsou dobrý. Ku podivu jsem čekal, že přidávají mi. Brambory na loupačku. Proč ne, že jo? Co ta řepa? Dá se z něco dělat za šlapy? Nebo doufám, že je to řepa. Protože já... Já to nemůžu přeložit, já teďka fakt nevím, co to znamená. Ale doufám, že je to řepa. Ale jsem si docela jistý, že řepa to je. Doufám. Je to řepa, ale takhle nic jiného. Jako možná jo, ale je to řepa. Já jsem něco chtěl vypálit, co? To já hrozně zapomínám. Za to může ten debilní Němec. Jak on se jmenoval? Myslím, že Alzheimer. Někdo. Ty jsi tam furt na pohodu. Jak ty jsi mohl přežít? Ty vole, Darwin se s tebe obrací v hrobě. Jak ty jsi mohl přežít takhle dlouho? On si tam stojí u baráku. I don't give a fuck. A žije. Jak to? Mě by tam už sežrali dávno. Ale ne, on si tam prostě... Ty vole, uhni! Neser. On si tam prostě stojí, zombíci jdou okolo něj klidně. A nesežeru ho. Kam jdeš? Mluvím s tebou! No, myslím, že to zase střihnu až na... Wow. Ježišmarja! No, pokračování příště. Mimochodem, nevím, jestli jsem se zmínil o tom, nahrávání bylo spuštěno od Nvidia Shield, Nvidia GeForce a Shadowplay a všechno možný tyhle ty funkce, co to má. Tak, nevím, prostě od Nvidia, tak já nevím, proč mi to tady takhle musí vyskakovat a já to nechci stříhat. A nevystřihovat a rozmazávat, takže prostě, jestli to prostě... Budete tolerovat, si budete dělat, že jo, dobrý, no. Tak já nevím, co s tím. Dát to pryč, ty si to jde vůbec. Nevím. Myslím, že pro tohle video už to asi stačí. A s tímhle tím neskutečně hnusným zvukem zombíku se s váma loučím zase u dalšího videa. Čau.